chlapci. Tak, teď mám. Že? Kubo, dívej, co máme. Super. Dneska poprvé budeme pořádně slyšet. Ale nevím, jestli budeme vidět, protože... A máme i nový staty. Já absolutně netuším, co zabíráme. To je technika pučená od Mary, víš, popálenýho. Jo, tak. Já s tím... Jo, vlastně on je to celý nový foťák teďka. Jo, a i tady ta kočka. Tak ukážu teď na kamerku. Tady, hele. No, stativ, kámo, to je... Já jsem zjistil, že stativy fungují spíš jak centrifuga. No, aha. Víš, takže... Na malém uletěl foťák, víš, jednou. Viděl jsem v tom třetím díle, no. Hele, já jsem ho zapomněl vytáhnout ze zásuvky a normálně on nám smotal celou tu prodlužku až na plochu, normálně do jednoho klubička. No ale co tady dneska děláme, Kubi? Tak už máme po tréninkách a už pomalu chystáme na závody. A já teďka jsem se dal podívat, jak vlastně, jak to vypadá s šedivákem. A už finišujeme, už máme za sebou vlastně konec tréninkových session a už si budeme těšit jenom na závod, no. Snad bude teda. No, takže ještě skrz naši vládu ještě furt čekáme na vyjádření ředitele Czech Drift Series, Delfina, takže Delfine, zdravíme tě, ahoj. Znáš Delfina vůbec? Znám. Znáš, kdo by neznal Delfina, že jo? Takový to zvíře, jak skáče na tom moři, že? No, ale... Máme dost drip pro něj? Jestli máme co? Dost drip pro něj? Dost drip pro něj, no. To právě nevím, jestli bude letos dost drip. To závisí na tom, jestli spustí závody nebo ne. Delfine, jestli nespustí závody, nedostaneš ani jednu rybu. No a jsme teď u nás na servise a auto dostane péči před závodama, protože Kuba ho trošku zvalchoval. Kubi, co jsi mu to dělal? No, tak jsou tam axiální tyče špatné, které se musí vyměnit a to vlastně vzniklo tím, jak jsem... No počkej, měl... ty už to víš, jo? Aniž bys ještě byl na zvedáku. Jako byl na zvedáku. Mm-hmm. Jo, to už vím, no. To už víš, jo. To jsem ti ale řekl já, že si to myslím, kámo. Co jsi dělal, že jsi teda tam něco poškodil? Ono spíš je lepší zatím mluvit o tom, že jsi něco poškodil, víš, než zatím co to, protože ono to může být ještě něčím jiným, třeba z ohlo rameno. No, bylo to víceméně tím, když jsem měl vytočené kola a prostě vjelo se do nějaké díry, nebo jsem hrnul ty kola před sebou, takže se na to musíme podívat, musíme zjistit, co s tím je. Samozřejmě i trošku zapracovat, musíme to auto umýt, jak zevnitř, tak zvenku, protože po vrbátkách je pěkně zaprášené. Nebo no, je pravda, že tam se trošku prášilo. Ono asi takhle to úplně zřejmě není, i když tady si myslím, že na té palubovce je to úplně jasný. Ale spíš toto je prostě mazec. No. Ty zadní sračky jsou... No je možná ještě třeba i dobré říct divákům, že třeba můžou divit, že je tam vlastně normální interiér. A je to z důvodu toho, že budu závodit v té nejnižší kategorii, kde právě jako to auto musí být co nejblíže normálnímu sériovému vozu. Tudíž tam není vlastně závodní sedačka, ani nemůže být, myslím, nemůže. Jo, být. Může. Ale musí být zachovaný vlastně interiér. Tam vlastně můžou být jako kdyby všechny prvky, které jsou bezpečnostní. Mhm. Ale to auto může být vždycky s maximálním počtem válců, který se vyrábělo, to znamená, že... Nemůžou tam být žádné úpravy na motoru. Můžou být úpravy na motoru, ale pokud to auto se dělo maximálně 6 válce, tak to může být maximálně 6 válec. Nebo já nevím, jestli to dokonce není i obsahově, jakože že prostě musí být zachován ten motor, který se do toho auta dává. Když to řekneme jinak, že vlastně víceméně v té nižší kategorii můžou mít i ty auta vlastně interiér sériový, že to nemusí být ano, v těch vyšších kategoriích. Hele, může to být ve výsledku auto, kterým ty normálně jezdíš denně do práce a přijedeš si tam s ním zazávodit. Od toho je ta kategorie street. A ty teda pojedeš takým krásným šedivákem, no, kterým... No, co je důležité asi tak jako motoricky si myslím, že by mělo být v pohodě, snad jako to radši zaklepu. No, tam bych říkal, na tom autě je před rokem dělaná kompletní generálka motoru a ten motor teďkom šlape dobře. Bohužel, tak jak to v závodních bývá a stává se to
u tady takových prostě zatěžovaných věcí může se stát cokoliv. Můžu se tě, Kubo, zeptat, ty jsi nějak poznal tu závadu na přední nápravě, jak jsi říkal o tom, že teda máš špatný axiál, tak jak jsem ti řekl. Co, poznal jsi něco, že tam je něco špatně? Na tom předku se mi zdálo, že to auto je trošku jakoby rozvibrované, že když jsme jeli třeba na těch vrbátkách to letiště, když jsme jeli vysokou rychlostí, tak od toho předku tam nebyla nějaká stabilita. Nevím, jo, jestli jo, to může být tím, nebo... Jo, je to vlastně tím, že to auto, ty přední kola byly vlastně vedly jako kdyby směrem od sebe, prostě měly velkou rozběhavost a tím pádem... Jsme ji ničili víc, ty přední pneumatiky. Přesně. Ono to, já nevím, jestli teďkom tady to ukážu, ale třeba když tady natočím pneumatiku, jak vypadá, tak ona fakt vypadá, nechceš vytočit volant kousek? No, takže tak to vlastně vypadají gumy po Kubovém tréninku. A za to úplně nemůže Kuba, i když ty gumy hodně trpí, když se člověk přetáčí, což... Samozřejmě i toto hodně krát ty gumy zažili, ale tady za to hlavně může ta geometrie. No a to teda dneska budeme spravovat. Ty jsi vzal z monterky, ideální, máš krásné boty. Já jsem do tmavého oblečení, jsi mě řekl, abych přišel, tak jsem přišel v tmavém oblečení. Tak je pravda, že dneska aspoň nemáš košilu a kožený boty. No, takže tě musím pochválit, když jsi to pochopil, že na dílnu se chodí trošku jinak než do soudní síně. Jdeme na to. No tady jde teďkom krásně vidět, ta guma jak je úplně kálo. Tyjo, tady na mě jde teče ohledně, jakoby. To asi není úplně OK. A hodně. Není to z toho servo? Tyjo, asi jo. No. To budeme muset kouknout, no. A tady taky ta guma úplně špatná. Tady vlastně jak vidíte, jak je špatně si to. A mohl bys nám chytit to kolo a zahýbat nám? Ať tady vidíme, co to... Jo, já nevím, jestli si všiml, se dívám na druhý kolo. Ty to chceš hodit z toho zvedáku, nebo co ti jde? Zahýbej s ním, jak kdyby s ním točil, tak poznáš úplně nejlíp čepí. Tak, to je ono. Cítíš tam nějakou vůli? Jako je tam, no. Je tam, jo? Mhm. Ukáž, ještě udělej. Jo, tak tady je axiálka volná. A jinak si myslím, že to je, ještě zahýbej. Čepí ramen jsou OK. To. Já vždycky chytnu na ten daný čep, o kterém si myslím, že je špatný, a zkouším, jestli v něm cítím takový ťukání. A pokud v něm cítím ťukání, tak na něj ještě přitlačím, a když se mi ta vůle potvrdí, tak většinou ten je špatný. Zkusíš mi zahýbat s druhou stranu? Ono na té kameře to úplně nejde vidět. Tam je hodně vůle? Mhm. Jo, tady to jde vidět. Tak je to spodní čep, ty bro, tady je úplně, to jde vidět i okem. Jak úplně chodí to rameno. Tady je to úplně jasný. A ještě udělej. Jo, a mimochodem i axiálka je volná. A to nám jde vidět. A ještě. Tak. Dobrý. Zajíbe jenom na kameru, ať všetci vidí, víš co. Tak nás poznáš, asi jak se to hýbe. A to jde vidět i na těch rukách, že se to úplně cuká to kolo, že? A ještě celku dobrý zkušenost je, když tady takhle zaboucháš do kola, tak prostě, že poznáš, jestli je něco volného nebo ne. No, kdyby tam bylo volný třeba ložisko, tak to kolo zařínčí úplně. To je třeba ono. To je něco volného ještě. Budeš takhle za něj bouchat? No. Zajímej s ním nahoru dolů. To tam je špatné ložisko. No, tady máme špatnou ložisku. Super. Tak ještě... Víc závad, než jsme předpokládali. No, je to takový, no. Tak budeme muset trošku spravovat. A to nevadí. Je super, že se to projevilo všechno teďkom. No a... Takže musíme co, Kubi? Unik oleje udělat? Zjistit, odkud uniká olej, axiálky, ložisko, co tam bylo. No. Jenom prostě přední náprava. Přezout gumy, umýt. Ještě alternátor, ta spinačku bychom mohli spravit, nebo chceš furt startovat tak lens? Tak jako, neříkám, že mi to extra vadí, oni to možná ani nikdy neviděli, jak startujeme. Já myslím, že na těch kamerách to bude vidět. Já. To prostě
prostě. Za to se zastydím trošku já, že máme takový auto. A nevadí ti to teda, jo? Jako nevadí, no. A už si na to člověk zvykne. A nemáš problém třeba ve svým autě, když se někomu sedneš a chceš nastartovat? Jo, že hledám dole jako... No. Ne. No, ty jo, tady máš pěkně roztrhlou gumu, dívej. Dobrý. To je moc pěkný. No, tak my se tam pustí do práce. Kuba... se jde převlíct. Převlíct? No. Fakt? Jdeš do Monterek? Jo, nebo budeš, fakt do Monterek. Nebo máš jednání nějaký? No. A jdem to opravit, jdem to dát dokupy, ať můžem pokračovat v tréninku, ať se můžem nachystat na první závody. Protože bude to hustý. Už by měl být jenom nějaký poslední, finální trénink, kde prostě ty všechno už vypilujeme. To si, to si myslí Kuba. Ještě jich bude víc? Už myslím, že jenom jeden, sakra. To se ještě nachystej, kámo, to ještě. Ne. Trénink dělá mistra, ne? Jo. Hustý. Tak jo, tak mi jdem makat, zatím se mějte. Ahoj. Čau. Ty asi nenatočil, Tyko. Řekni to ještě jedno. Čau. Řekni to pěkně jít. Ahoj. Máme novou geometrii naše divákovi, nový přední gumy. Tak mlč a dělej. Tak vám se nějak tady skočil přes tady tu velkou, no a vlastně tady brzdil, no.